Čau, JC. Čus, Vojto. Hele, teď jsem se vrátil z toho svěťáku a potřeboval bych nějak trochu potunit vidlici. Pomohl bys mi s tím? OK, tak se na to podíváme, zjistíme, v jaký to máš kondici a případně to můžeme vzít hned úplně od nějakého začátku, abych ti trošku vysvětlil, s čím co dělat, co se děje, abys věděl případně, jak s tím štelováním si trochu poradit sám. Dobře, to se určitě hodí, protože na závodech ne vždycky mám mechoše, takže čím bys tak začal, když tu vidlici vyndám z krabice? Ale mám tady jednu vidlici sebou, takže na to mrkneme. Základ teda je asi, když vidlice je nová, rozebratý, víceméně zkontrolovat funkčnost kluzných pouzder, kdy někdy to není úplně z výroby ideální, takže to většinou se musí provést v nějakým autorizovaným servisu. A DVOčko má trošku jiný nastavení než třeba Fox nebo RockShox, hlavně v rámci vzduchový nohy, kde místo klasický vzduchový negativky je pružinová, čímž se dá zajistit velká citlivost, ale při nesprávném použití pak ta funkce může být dost špatná. Takže při tom nastavení negativky víceméně musíme zvolit správný tlak a správný počet otáček. Při těžších lidech většinou OTT se vozí úplně na maximum a tlak kolem nějakých 60-70. Jelikož vidlice není tak progresivní, tak dodatečně používáme i tokeny neboli spacery, buď klasický plastový, anebo i z pěnovýho materiálu, který tak používáš, vozíš a bude si s tím spokojený. OK, takže to znamená, že nejdřív musíme odladit nějaký ten sak, to znamená, jak se ta vidlice zasune pod mojí váhou, vyladit tu tvrdost a pak teprve se teda... Jo, nejdřív zvolíme prakticky správný tlak nastavení tvrdosti té vidlice, abys nechodil do dorazu, nebo aby zas nebyl málo ve zdvihu, až pak začneme ladit rychlost komprese, nebo rychlost odskoku, tvrdost komprese a tak. Jak jsi mluvil tady o tom OTT, když si ho chci nastavit, poladit si tu negativní pružinu, můžu to dělat za jízdy, nebo jsou na to nějaký pravidla? Ale u toho OTTčka je to trošku jiný, víceméně to není jak s kompresí nebo odskokem, že můžeš během jízdy si všude s tím točit, štelovat, ale u toho OTTčka je důležitý hlavně v první řadě vypustit tlak vidlice, protože negativní pružina při nafouknutý vidlici je zmačknutá a nedovolí ti po otáčení s tím nastavením. Takže první krok při nastavení OTTčka je vypuštění vzduchu, vidlice zajede do zdvihu a OTTčku už se začne samovolně otáčet. Vždycky jenom dá i bacha na krajní polohy, OTTčko má tady zhruba 14 otoček, aby ho nezasek do krajních poloh, jinak si můžeš nastavit otáček, kolik potřebuješ. Jasně, takže když chci nastavovat OTT, vypustit, nastavit, natlakovat zpátky a můžeš vyrazit. Když takhle jezdím občas třeba ve vysokých nadmořských vejškách, vím, že mám odfukovat tady ty ventilky na té vidlici. Čemu to extra pomáhá, nebo co se tam přesně děje, když si to takhle odfouknu dole? Jestli máš na mysli tady ty ventilky, tak víceméně je to k tomu, aby tlak, který je ve spodních nohách, tak se stává, že během ježdění nebo třeba když jezdíš ve vysokých nadmořských vejškách, se tam prostě natlakuje vzduch, čímž vidlice pak je o něco tvrdší, takže tímhle s tím jednoduchým zmáčnutím se toho tlaku zbavíš, vidlice je měkčí a zase jakoby plně funkční. No. Doporučuji to kontrolovat vždycky, když kolor čistíš, myješ, je to jednoduchý, zmačkneš, vypustí se přetlak a můžeš zase jezdit na perfektně citlivý vidlici. OK. Takže řekněme, že máme teda nastavený ten vzduch, tu tvrdost, potažmo tu negativku, případně nějaký tokeny, když chodím moc na doraz, nebo naopak vlastně. Co bys řekl, že je důležitý u té hydraulické patrony, co tam se děje, na co si dát pozor? Tak u hydraulické části vlastně máme dvě komprese,
pomalou a rychlou, kde rychlá komprese funguje hlavně při rychlých nárazech nebo hlubokém zanoření a pomalá komprese funguje při pomalém zasouvání anebo při malých nerovnostech. Odskok na této vidlici je vlastně jeden low speed, takže v rámci toho, kdybych chtěl dělat nějaké větší změny, třeba v high speed odskoku, tak bychom museli vidlici rozebrat, předělat planžety, ale víceméně ten rozsah u většiny jezdců toho, co tam v této vidlici je, stačí, takže většinou pomáháme jenom štolováním low speedu. OK, to znamená, že třeba když jsem normální jezdec, mám zhruba průměrnou váhu, tak vlastně na ten odskok mi ten rozsah stačí, kdežto když bych byl třeba trošku víc při těle nebo naopak hodně hubená holka, řekněme, tak ten odskok se pak musí třeba zajít za tebou a vyměnit uvnitř. Jo, přesně tak. Jedná se spíš o takový jakoby krajní limity hmotnostní, anebo případně nějaký jako víc profesionální, složitější použití, jako třeba pro tebe, kdy samozřejmě jezdíš rychlejc než třeba klasický rideři, který jezdí hobby, takže v tom případě pak se to dá vnitřně předělat, to platí i u té komprese, ale víceméně takhle to nastavení sériový si myslím, že na ten klasický širší okruh lidí, co to vozí, je dostačující a když by někdo chtěl udělat změnu, tak to není problém. Tak JC, díky moc za rady, doufám, že mi to pomůže, doufám, že to třeba pomůže i vám a uvidíme se u nějakého dalšího videa, kde třeba rozeberem nějaký tlumič. Takže čau.